Hráči, kteří letos ukončili kariéru. To bude hlavní téma dnešního videa, ve kterém si představíme světové legendy českého i slovenského zástupce, brankáře v teplácích a nebo hráček, na který jsme možná trošku zapomněli. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal tradičně TV. V celkem si v dnešním videu ukážeme několik hráčů, kteří kariéru ukončili už oficiálně, plus do výběru zařadíme i jednoho hráče, který sice kariéru oficiálně neukončil, ale všechno nasvědčuje tomu, že se tak stane a vydá se na dráhu trenéra. Začneme ale u Robina Van Persieho, bývalý útočník Arsenalu a Manchester United, který šel kariéru do do Feynordu. Je mu 35 let a vzhledem k patálím se zraněními, který ho trápily prakticky celou kariéru, se není čemu divit. Nutno podotknout, že do Nizozemská nešel kariéru pouze dohrát, ale i v té jeho poslední sezóně, která pro něj byla, dalo by si říct, už rozlučková a po všech těch zraněních tak pořád střel úctyhodných 18 gólů a přidal dalších 5 asistencí. Tím pouze potvrdil střeleckou formu, kterou měl prakticky po celou dobu kariéry. Celkem odehrál 596 zápasů, střelil 274 gólů a na dalších 98 přihrál. To jsou parádní čísla a když k tomu ještě přičteme 102 zápasů za holandskou reprezentaci, ve kterých střelil dalších 50 branek, dostáváme se na absolutně neuvěřitelné čísla a no prostě fantazie dát tolik gólů za celou kariéru je z mýho pohledu parádní. Na trofeje však jeho kariéra úplně zase tak bohatá nebyla, což bylo daný dlouhodobým působením v Arsenálu, se kterým získal pouze dvakrát anglický superpohár a jednu FA Cup. Velké trofeje se dočkal až po příchodu do Manchester United, se kterým vyhrál Premier League. Za zmínku stojí i pohár UEFA nebo domácí pohár s Feyenoordem. Na řadu přijde také český zástupce, konkrétně Petr Čech. Dnes už legendární brankář, který se přesunul do vedení Chelsea, ale kariéru ukončil v dresu Arsenalu. 443 odchytaných zápasů v Premier League, 111 v lize mistrů a nespočet dalších v jiných ligách a domácích pohárech. Celkem za svou kariéru nastoupil do 727 zápasů a dokázal udržet 314 čistých kont. V Premier League dokonce drží rekord v podobě čistých kont, když ve 443 zápasech dokázal udržet čistý štít ve 207 případech. Nikdo nemá v anglické lize více čistých kont. Jeho kariéra byla extrémně bohatá i na trofeje. Sedmkrát se stal hráčem roku v Chelsea, což sice není trofej, ale je to podle mě něco, co je u brank, nebo ne u brankáře, ale u jakýhokoliv hráče v takhle top klubu skoro něco nepředstavitelného, když si uvědomíme, že v klubu byl Lampard, Drogba, Terry, Ashley Cole a další prostě hvězdy, který se v klubu potom střídali, ale přesto Petr Čech byl sedmkrát vyhlášený jako hráč roku v Chelsea. Z mýho pohledu neuvěřitelná bilance a podobných úspěchů si ani nevážíme jenom z toho pohledu, nebo primárně z toho pohledu, že je z Česka. Kdyby byl podle mě Péťa Čech, nevím, třeba z Polska nebo z Francie, tak je v Čechách doceněný mnohem, mnohem víc. Ale taková už je realita, prostě je to tak, jak to je, to tady nebudu rozebírat, ale my tady minimálně na fotbalu tradičně Petra Čecha vždycky oceníme, je to top brankář a i když se podíváme na ty trofeje, čtyřikrát vyhrál Premier League, pětkrát FA Cup, jednou ligu mistrů, třikrát anglický ligový pohár, šestkrát anglický superpohár, jednou Evropskou ligu, jednou mistrovství Evropy do 21 let, o čemž se úplně tolik neví, no a zároveň byl sedmkrát vyhlášený jako nejlepší fotbalista České republiky. Naprosto zaslouženě se zde bavíme o obrovské legendě nejenom českého fotbalu, ale i celý Premier League. Kariéru ukončil také Andrea Barcály, italský stoper, kterýmu bylo letos už 38 let, takže se není čemu divit, že pověsil kopačky na hřebík. Během své kariéry vystřídal spoustu různých klubů, ale nejvíce si ho pamatujeme určitě z Juventusu, ve kterém strávil dlouhých 8 let, během kterých vyhrál 8 ligových titulů. V celkem během své kariéry odehrál 625 utkání a získal obrovský počet trofejí. Jak už jsem říkal, osmkrát vyhrál italskou ligu s Juventusem, ale ještě předtím ve Wolfsburgu vyhrál německou Bundesligu a stal se i mistrem světa s italskou reprezentací v roce 2006. No a spoustu dalších trofejí. Zajímavostí ale je, že v roce 1999 získal titul v sérii D, což je čtvrtá italská liga, ve které Barca ale jako mladík začínal. Sice toho moc neodehrál, ale titul mu je oficiálně připsaný. Teď se dostaneme k trochu netradičnímu hráči, konkrétně se jedná o maďarského brankáře Gábora Királyho, který ve věku 43 let ukončil aktivní kariéru. Většina z nás ho bude znát jako toho brankáře, který chytal v teplákách za reprezentaci Maďarska, ale když se podíváme na jeho kariéru, tak... Není to jenom o tom, že měl tepláky. Samozřejmě, to je to, co ho nejvíc proslavilo, a bylo spoustu podobných hráčů, na který bychom si normálně nespomněli. Tím, že měl király tepláky nebo respektive chytal v teplákách, tak ho v tomhle videu zmiňu byl prostě něčím zajímavý, Ale nebylo to jenom o tom, protože v Bundeslize odchytal 198 utkání, 37 v Premier League a 10krát se postavil do dokonce v duelech lig mistrů. Samozřejmě já si ho primárně pamatuju z maďarské reprezentace, jinak co se týče ligových soutěží, tak se na ně nějakým způsobem nepamatuju, ale on i za repre odchytal 108 utkání, ale ve tepláku si ho zkrátka ani nedovedu představit. Taká naše tepláková legenda. Českého zástupce jsme tu už měli, ale zapomenout nesmíme ani na slovenské kolegy. Řeč je samozřejmě o legendárním útočníkovi, který se jmenuje Robert Vitek. Letos v 37 letech ukončil profesionální kariéru, ale jedná se o hráče, který si vyzkoušel Bundesligu, League One nebo Tureckou Superligu. Celkem ve své kariéře odehrál 341 zápasů a vstřelil 111 gólů, navíc na dalších 53 branek přihrál. Když k tomu přičteme 82 zápasů za slovenskou reprezentaci a 23 střelených branek, dostaneme kariéru hráče, ze kterého měla strach nejedna obrana soupeře a my můžeme být pouze vděční, že se jednalo o našeho slovenského souseda. Když je řeč o útočnících, nemůžeme zapomenout ani na legendárního Fernanda Toréze. Ten sice ještě nastupuje v Japonsku, ale už oficiálně oznámil konec kariéry v lednu, kdy mu teda končí smlouva. Momentálně se teda ještě jedná o aktivního hráče, ale vzhledem k tomu, že bude končit už v lednu a už to oficiálně oznámil, tak jsem ho do toho, že žebříčku zařadil taky, jenom s tím, že dávám informaci, že stále zatím aktivní fotbalista. No a co se týče Toreze, tak on nastupoval za největší kluby na světě, ať už to bylo Atletico Madrid, kde s začínal, nebo Liverpool, Chelsea, nebo milánský AC. Celkem ve své kariéře odehrál 700 zápasů, ve kterých střelil 254 gólů a na dalších 73 přihrál. Stal se mistrem světa, dvojnásobným mistrem Evropy ze Španělském, S Chelsea vyhrál ligu mistrů a dvakrát se radoval ze zisku Evropské ligy. Jednou v dresu Chelsea, po druhé v Atletiku Madrid. Z Chelsea získal taky FA Cup, ale co je zajímavý, tak nikdy nevyhrál ligu. Ať už to bylo v Liverpoolu, Chelsea nebo Atletiku, tak nikde nezískal ligový titul, což je asi jediná trofej, která mu v jeho sbírce chybí. Nicméně si nemyslím, že by ho to asi nějak extra trápilo, když získal ligu mistrů a stal se jak mistrem světa, tak mistrem Evropy. Zkrátka jeho kariéra nejde hodnotit jinak, než jako obrovský úspěch. Přestože mladší ročníky si době jeho největších úspěchů nepamatujou, často byl terčem posměchu a nějakých meméček, ale realita je taková, že měl fantastickou kariéru a čísla i trofeje zkrátka mluví sama za sebe. Když je řeč o Španělech, tak nesmíme zapomenout ani na toho nejpovolanějšího. Samozřejmě se bavíme o Šavem, nesmazatelný legendě a odchovanci Barcelony, který šel do hrá kariéru do Kataru. O Xavim je asi zbytečný cokoliv vykládat, ale přesto vám sem dám několik faktů. 855 zápasů, 107 gólů, 212 asistencí, ale teď to nejpodstatnější. Čtyřikrát vítěz Ligy mistrů, Jednou mistr světa, dvakrát mistr Evropy, osmkrát vítěz španělské ligy. Osmkrát vítěz španělského superpoháru, třikrát vítěz španělského poháru, dvakrát vítěz mistrovství sveta klubu, dvakrát vítěz Evropského superpoháru, jednou mistr světa do 20 let a na závěr už méně významný. Vítěz katarského poháru. Výčet jeho trofí je zkrátka neuvěřitelný. Vyhrál naprosto vše, co jako fotbalista můžete vyhrát, navíc u všech úspěchů, byl naprosto klíčovým hráčem okolo kterého se točila hra celého týmu a zkrátka nezapomenutelný a legendární hráč, který se právě vydává na trenérskou dráhu. Osobně se na ní hodně těším a jsem zvědavý, jak svý myšlenky dokáže dostat mezi ostatní hráče, protože on je tvrdě prostě barcelonská škola. Bude chtít hrát určitě fotbal, který se hrál pod Guardiolou v době té největší slávy, ne všichni ho měli rádi tenhle styl fotbalu. Nejsem si úplně jistý, jestli momentálně bude fungovat, ale uvidíme, s jakými prvky přijde šavy. Já osobně jsem na to extrémně zvědavý a doufám, že během pár let dostane šanci někde ve vrcholovém týmu, pokud ne rovnou v Barceloně, a pokusí se nastartovat znova to, nebo pokusí se znova nastartovat tu éru, ve které byla Barcelona nejvíc úspěšná. Posledním hráčem v dnešním videu bude Daniele de Rossi, který kariéru zatím neskončil, ale v Římě mu neprodloužili smlouvu a i podle jeho slov to vypadá, že se vrhne na trenérskou dráhu. Zatím to ale není potvrzený, takže to nechci uvádět jako hotovou věc. Pořád může prostě přijít nabídka, která jeho názor změní a ještě bude pokračovat ve vrcholovém fotbale. Minimálně do dnešního dne měl ale de Rossi parádní kariéru. 616 zápasů, 63 střelených gólů a 54 asistencí. Sice není nic ohromujícího, ale je potřeba si uvědomit, že se jedná o defenzivního záložníka, u kterého jsou podobné statistiky prakticky zbytečný a nemají žádnou výpovědní hodnotu. Vzhledem k tomu, že strávil celou kariéru v římském AS, tak ani jeho sbírka trofejí není nějak ohromující. Nad vším samozřejmě vyčnívá vítězství na mistrovství světa z Itálií, ale co se týče klubového fotbalu, tak má pouze dvakrát italský pohár a jednou italský superpohár. S italskou reprezentací do 21 let ještě získal titul pro mistra Evropy, ale to je všechno. Nicméně starší fanoušci tohle hráče určitě ocení, protože se jednalo o individuálně fantastického fotbalistu, který měl několikrát šanci odejít, a zkusit štěstí jinde ale nakonec se vždy rozhodl zůstat věrný římskému AS. To, jak se k němu zachovali v Římě, už je věc druhá, která mě osobně se nelíbí, ale s tím prostě nic neuděláme. U kterého hráče vás mrzí nejvíc, že skončil? Dejte mi to vědět do komentářů a je možný, že jsem i na nějaký hráče zapomněl. Tak pokud jsem na nějaký zapomněl, nebo jsem je třeba nevybral, tak napište do komentářů i ostatní hráče, kteří skončili kariéru. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.